večer. To je poprvé, co mluvím na mikrofon a jsem hrozně nervózní. A trochu mě stresuje, že jsem jediný vystupující, kdo to má napsaný na papírku. Kdybyste mi to mohli posvítit. Já se budu koukat do toho. Já to nestihnu. To je úplně jasný už teď. Takže já jsem... Říká se mi Ojpojk, jsem kreslířka, ilustrátorka, jo, už to vůbec nestíhám. Jsem příležitostná básnířka a máma tří krásných dětí. Kdyby se rozdávaly intergalaktické ceny za trapnost, tak jsem hrdá držitelka jedný z nich. Ale já jsem, ježiš, já to vůbec nestíhám. Já jsem přemýšlela nad tím, jak tohleto pojmu a přišla jsem na to, že nebudu mluvit k těm obrázkům, protože nemám ráda překlady svých tahů a svých šrafur, protože to jsou takové jako nesourodý slepeniny pocitů a momentů a slov, který zažívám. A mám ráda, když si moje obrazy překládá každý sám a hledá si v nich ty svoje příběhy. Takže jsem se rozhodla, že dneska odpovím na prakticky jedinou otázku, která mě provází celou moji kariéru, a to je taky trapný, ale co to je Ojpojk? Vyjádřím to básní, já bych to vyjádřila písní, ale to by byla úplná tragédie. Takže, páseň. Ojpojk jsem já. Jsem liška a ocáskem zametám prach na tvým líbezním dvoře. A jen pro tvou potěchu sesílám maličký písečný bouře. Jsem vzdušnej vír z kočičího zlata, jsem svatá uprostřed bláta. K obědu upletu pohádku, zardousím kunu i kata a vesele zatleskám tlapkama, až hlava bude jim sťata. Jak ovoce, co padá ze stromu, jsem rozpad atomů. Usnu ti vrnící na krku, až budeš porcovat těla. A čumáčkem políbím zátylek vždycky, když kousek bych chtěla. Ojpojk je volání z dálek a zpomalený dech, zrychlený tep a hýkavý smích v domově důchodců. Ojpojk je jméno všech stydlivých dívek. Aristokratka odmítnutých, ulovená kořist a probrečená diskotéka, černým čajem až po strop naplněná dávno zavřená vinotéka, u ní cigarety od vedlejšího stolu, Ojpojk je víra, že už navždycky budeme spolu. Navigace ve tmě a umění se ptát a víc než častá schopnost ty odpovědi neustát. Teď další báseň. Báseň. Přicházím bosá a z převeliké výšky. Mám v jedné ruce bič a v druhé cukru homoly, v třetí čtyři knížky a v čtvrté ruce cokoliv, co po nocích tě děsí, v páté prášek namletý z všech čarodějních směsí, v šesté meč a v sedmé peřinu, tak tiše kleč, já políbím tě, pominu. Osmou ruku mám na škrábání se v nose, já děvče vesmírné a bosé. A teď. Ojpojk je strach, tohle to je výpočet rychlosti plachetníka. To už tam dávno nebylo. Ojpojk znamená strach z odmítnutí a ubrus přiškvařený k želičce. Láska k punčochám, malomocným, černé a humoru, kterého se nelze vzdát. Ojpojk je nedostat, ani nikdy neudělit šachmat. Klopitnutí kovbojky po přestřelce, kterou vyhrála,
a nikdy neotevřená praktická příručka zkoušení ozvěny v přeplněném sálu. Když pláču já, pláče celý svět. Tak kupředu, vzhůru, ze široka, na věky. Udělej to, nedělej to, ser na to, mluv, dělej si, co chceš, to nechceš. Jak to, že to vůbec nestíhám. Dej si víc, a tohle je obraz, který jsem kreslila pro svoji dceru, Bertičku. A teď měl být poslední obrázek, na kterým bude napsáno, že tohle není konec. Ne, to není ono. To jsem já. Moje hezčí je štíhlejší verze. Šije. A ten nos. To není dobrý. A tak jsem se hodně předběhla. A vlastně se jenom koukejte. Ono, já mám mnohem radši, když za mě mluví ty tahy, než můj hlas. A to je ten poslední slide, který říká, že to není konec, ale že to je začátek. To bylo, když jsem odcházela se svýma dětma z Jizersko, horský mlhy, žít zpátky. Tak celý.